Hej, tam máme nějaký trouble. Larvy ho tam. Počkej, ale co s těma? To dáš jako proti tomu, jo? Co, ty nožičky a to? To přivážíš k tomu, ty nohy. To je jasné, to už je Ne, vymyslet. myslím, že tam toho, víš? Držkou to musí jít, jo? Jo. Per to tam. Jo. Pojď. Už je, ne? Otevři mu hubu. Dělej. To nejde. Ty to dokážeš. On nemá moc volat. Já mu počkám horní patro, No, tak otevři jeď, to. počkat, abych mu hodil patro, jeď. Taž to. A řekni prasátko. Vero, mi naučil. Pojď, dělej. Už otevírá hubu. Už. Pojď. A je to. Jo. Dívej, co mu zbylo. Krása. Pajáda. Jsem mu vyrval zub. Pajáda, ty vole. Au, přední. Jsi čekal takový malinkýho prasátka. Ještě to dorazíme? Nebo takhle to necháme? Ještě to kousek. nechám. Ještě kousek. Tak, co nechám? Tak, ukáž. Dívej se na ten čumák. Tak, tam budou vycházet. Bychom ještě posunuli tam. Jo, no. Jo, to přivážím drátem. A děj má nějakou špatnou nohu, vole. Nebo mu to asi vyřál druhý.